Ahoj, tak tady je veselo. Tady ten kluk krájí jackfruit a já jsem si objednala, ať mi kousek uřízne, že si kousek koupím. Že já vám ukážu, jak vypadá takový jackfruit úplně zblízka. Je to úplně strašně velikánský ovoce a strašně těžký ovoce. OK, sajablí, sato bidžis. Sato bidžis kečil. A pa sato bunkos. Je, sato bunkos. Já ňorom blím na pijo. Takže udělej mi jedno sato bunkos, to znamená jakože jedno sebou. Na to strašně velikánský pecky, když se nejí. Boleh dirasain dulu. Saya suka itu. Saya suka. Saya juga suka. Bole tasting. OK, tak prý, jestli to chci ochutnat, tak OK, tak já hodím jeden tasting pro vás. Ngerti ya? Saya suka itu. Takže, takhle to vypadá. Tohle to se z toho jí. Ten prostředek ne. Takže, takhle. A já to teďka ochutnám, vy to sice neuvidíte, ale uslyšíte, jak budu mlaskat. Výborný. Sladoučky, výborný, je to takový tvrdý, musí se to trošku víc kousat, ale je to výborný. Takže až pojedete někdy do Indonésie, tak určitě ochutnejte jackfruit. Velikánský ovoce, výborný. OK, sajabli. Už se mi to tady porcuje. Mňam, mňam, mňam.